budou mít otevřený okno, takže budou projíždět auta, ale jako v tomhle horku to jako nedám. To jako nebudu zavírat. Dneska jsem se rozhodla, že tady vzadu budou ty světla, že nebudu dávat pryč, že mi to tam vlastně jako nevadí, takže doufám, že je to pro vás OK. Tak já zase tady budu šát klasicky na vlasy, na piercing, na všechno. Piercing je rovně. Možná, že tentokrát natočím video, kde ten piercing bude i třeba rovně. Jo, možná. Ahoj všichni, vidíte dnešní videa a dnešní video bude velice speciální a bude to můj trip na HHC. Jestli jste ještě doteď nevěděli, že na HHC jde mít trip, tak ano, já jsem ho zažila, takže jsem se rozhodla o tom natočit video, protože jsem vám to dávala na strýčko, něco jako zkoušela jsem HHC, nebylo to fakt dobrý, buďte opatrný, a pak jsem říkala, hele, to byly taky zážitky, že asi vám to jako chci říct a už je to prostě dlouho, takže už jsem to zpracovala a můžu o tom normálně mluvit. A vy jste chtěli video, odhlasovali jste si video, nechtěli jste jenom instastoryčko, tak jsem tady a jdu vám to povědět. Jenom tak jako na úvod, první, co to je teda to HHC, tak možná kdo mě sledujete, tak víte, že užívám CBD, což je prostě zatím pořád legální a je to vlastně... Vyrábí se to taky z marihuany, ale neobsahuje to THC, tudíž to není droga. Účinky toho jsou jako třeba, že vás to jako uvolní, mě to vždycky pomáhá na bolesti, nebo vždycky většinou mi to pomáhá prostě na bolesti, to je důvod, proč jsem s tím začala, takže to úplně normálně užívám a je to v pohodě. Když toto THC má podobné účinky jako tráva, uvádí se, že asi 80% trávy, je, jakože co se týče účinku, tak takhle účinkuje to HHCčko. Takže já jsem to jako spíš chtěla zkusit z toho důvodu, že jsem prostě chtěla vidět, jako, jaký to na mě bude mít účinek, protože já a drogy, tomu se chvilku dostanu, jsou dvě věci, které prostě nejdou a nesmí jít dohromady, což jsem si vyzkoušela. No a takže já jsem spíš to HHCčko chtěla zkusit ne z nějakých zdravotních důvodů, jako jsem to zkoušela u CBDčka, u Kratomu třeba, který taky jako užívám úplně minimálně, ale jo, prostě. A je to právě v pohodě, ale to HHC jsem spíš tak jako ze zvědavosti chtěla zkusit, jaký to teda bude mít účinek, je to něco novýho a hlavně je to jako legální, ale myslím, že teď už od července není povolený si to koupit. Jo, respektive to prodávat, myslím, nejsem si jistá, jestli už to je, ale vím, že se to jako minimálně plánuje nebo co. No a to byl důvod, proč jsem si to právě objednala a vyzkoušela to co nejdřív. Abych teda rychle vysvětlila můj vztah k drogám, protože si myslím, že je to důležitý proto, než vám řeknu vlastně, co se mi stalo, tak já mám k drogám velký respekt už prostě od malička obecně, jako myslím i třeba alkohol je taky droga, alkohol já miluju alkohol, jsem asi jedna z mála, která zná svoje hranice, která je nikdy nepřekračuje, nebo jakože možná jako něco málo, ale prostě v životě jsem se neopila tak, že by jsem si jako něco nepamatovala, v životě jsem nekouřila a v životě jsem nezkoušela žádný drogy, ať už lehčí nebo tvrdší, vůbec, vždycky jsem se toho strašně bála, protože nesnáším, když na něčem nemám kontrolu a drogy, to je látka ve vašem těle, která nad váma zrovna v tu chvíli má kontrolu a můžou se vám stát super věci, ale můžete se zažít taky bad trip, na který budete opravdu jako špatně vzpomínat a mohlo by to mít také nějaké následky do budoucna, že? No, takže proto já jsem se tomuhle vždycky vyhýbala, nesnáším o tom jako nemluvit, ale prostě dělá mi to opravdu jako velký problém a cítím, že někde vevnitř jestli vyvěříte na minulý životy, tak jsem asi byla fakt velký feťák, protože mám k tomu opravdu velký odpor, myslím si, že to je až jako abnormální a strašně se toho, já nechci říct bojím, ale opravdu k tomu mám velký respekt, nemyslím si, že drogy jsou špatný, myslím si, že lidi, kteří užívají drogy, je neumí užívat ve většině případů, myslím si, že spoustu těch drog by se dalo využít na nějaké jako dobré věci, ale lidi to našli prostě jako zábavu a takhle to užívají a myslím si, že takhle to vůbec být nemá, že to má být užívaný spíš jako nějaký jako nějaký jiný vhled na svět, na pochopení jiných věcí a takhle. No a ne úplně na zábavu, ale to asi si zvažte podle sebe. Já jsem to nikdy nebrala, takže nevím, nicméně mám v tomu velký respekt, chci si dokonce nechat vytetovat na ruku rulík zlomocný, což je kytka, kterou feťáci využívají jako na to, aby se prostě svetovali. Ale je to normálně jako rostlina, kterou třeba můžete někde, že jo, najít, ale zároveň je to jako hrozně nebezpečné, můžete i umřít. No a potom zážitku z HC jsem rozhodně zjistila, že to chci mít vytetovaný a nesmím na to zapomenout, takže teď jdeme na to, teď jsem vás úplně vyděsala, nebojte to, bude to v klidu. Bude to trošku strašující případ, ale buďte v klidu.
Byl takhle jednou jeden čtvrtek a já jsem si řekla, že jsem měla opravdu náročný pracovní týden, protože zhruba to bylo někdy k konci toho června a říkala jsem si, ty vole, dneska prostě, už mi to HCčko přišlo, tak až k rodičům, tak vám se to jako ukážu, protože jsem si koupila sušenku a k tomu asi 4 gramy prostě normálně jako trávy, jakoby těch květů. No a řekla jsem si, dobrý, tak to jdu ukázat mamce, třeba si dá taky, ha, protože mamka třeba taky používá CBDčko, já jsem na to naučila spoustu lidí, je to prostě neškodný, jo, jako ono vám to nějak neublíží, ani to jako moc extra nepocítíte, takže pro feťáky nic, ale pro lidi, kteří mají stejný respekt s drog, jako já, tak si myslím, že to je jako fajn alternativa, nicméně prostě šla jsem k rodičům, díky bohu, a dala jsem si tam tu sušenku, jo, měla jsem hlad, pane bože, jo, měla jsem hlad a nenapadlo mě nic lepšího, než dát si tu HHC sušenku, protože, že jo, je to jídlo, ježišmarja. Dala jsem si ji samozřejmě celou. Prosím vás, já jsem nevěděla, že když máte nějaký látky v jídle, že to je jednou tolik silný. Taky je nutný podotknout, že vážím necelých 50 kilo a měla jsem hlad. Takže si asi jako představte, myslím si, že jsem se předávkovala reálně, protože vím, že někdo tam psal, že se pozvracel z té celé sušenky, že jako lepší je půlka. Já ještě jak jsem malá, hubená, nenajezená a jako vůbec, že jsem nic jako neskoušela, tak si myslím, že vůči tomu úplně odolná nejsem. Takže jsem se to dala a protože jsem už v minulosti zkoušela HHC vape, to jsou takový ty jenom, jak z toho potahujete, prostě už to v tom máte tu vodičku a tam je obsažený to HHC, mě to nedělalo vůbec nic a my jsme si jako mysleli, jo, s tím, co mi to vlastně prodával, protože jsme spolu dělali spolupráci, takže jako mám blokátory v těle, takže já jsem nevěřila moc tomu, že ta sušenka bude nějak účinkovat a jestli tak prostě nějak málo, takže jsem si ji prostě dala, že jo, celou, vůbec by mě nenapadlo, že jako něco extra stane. No a zhruba ty účinky jsou myslím od půl do hodiny, takže do hodiny to samozřejmě přišlo. Už jsem se chystala pomalu odejít, jo, v té hlavě a říkám, jo, už půjdu domů, ještě napracuju něco a blablabla. Bylo, já nevím, 8:30 večer, když najednou jsem začala cítit takovej, jakoby, já nevím, jak kdyby se prostě změnila realita, že jo, říkám, to je to nějaký divný a najednou jsem cítila tlak takovej zajímavý. Cítila jsem, jak kdyby mnou profoukával vítr od hora, od dola, spíš od dola nahoru, prostě takhle úplně fakt úplně jsem to úplně cítila a bylo to hrozně nepříjemné. Vím, že jsem si řekla, pane bože, už to cítím, hustý, prostě funguje to. Byla jsem jako nadšená a říkala jsem, pane bože, nemůžu tomu uvěřit. Ale najednou jsem jako vnímala, že ten tlak je jako fakt, jako je to fakt nepříjemný a vlastně jako nevím, jestli se mi to líbí a najednou se tak jako vzpomínám, že se mi jako motala ta hlava a jako fakt to bylo hodně nepříjemný. No a říkala jsem si, ty vole, asi se mi to nelíbí, tak jsem si prostě sedla a říkám, dobrý, to prostě vydechám, bylo to fakt strašně nepříjemný. A není nic horšího, než když víte, že to ve vás dělá nějaká látka a vy s tím momentálně nemůžete absolutně, absolutně nic dělat, protože prostě funguje. No, takže já jsem si tam teda sedla na gauč a prostě jsem čekala, až to jako nějak odezní. Samozřejmě se to zhoršilo, protože to byl nástup, jo. Naštěstí jako něco málo o drogách vím, nebo myslím si teď určitě vy, co jako jste nějaký odborníci, tak si budete říkat jako, no, to určitě o drogách něco víš. No, prostě věděla jsem, že jako když to má asi nějaký nástupní účinek, že to bude třeba silnější a pak až to jako nastoupí, tak už to třeba bude jako lepší, ustálí se to minimálně. No, co si tak vzpomínám, tak nejvíc jsem právě vnímala ten jakoby vítr. Že je to úplně divný, jo, jako tráva, nebo i to HHC by vám měl snižovat ten tlak. Já mám pocit, že se mi rozhodně zvýšil, protože jsem si sedla a už by bylo fakt jako opravdu špatně a strašně mi začalo to tlout srdce, ale že tak, že jsem se, reálně jsem se bála, že dostanu infarkt, protože jako to bylo nějak jako jako takhle moc mi bušilo srdce, fakt jsem jako nechápala, co se to děje. No, ležela jsem jako na mamce, protože mi bylo fakt úplně šíleně a potřebovala jsem jako mít pocit, že tam je někdo se mnou a že na to nejsem sama. A hlavně jsem nesměla panikařit, protože jsem úplně cítila, jak když se bojím, jak se to ještě znásobuje. A říkala jsem si, ty vole, ještě mi to bude rozvíjet ty emoce jednou tolik, takže se musím hlavně uklidnit. Díky bohu, že dělám meditace a tady ty věci jakoby mám zmáklý v sobě, takže se jakoby dokážu vnitřně uklidnit. Takže to jsem si říkala, že prostě bude to v pohodě, najednou jsem prostě přestala i vidět, přestala jsem pomalu i slyšet. Děla jsem před sebou jenom prostě černo, bílý mžitky. Bylo to úplně příšerný a v jednu chvíli, když už jsem jako ležela, tak jsem si říkala, že prostě umřu, že prostě dostanu infarkt a to je konec a úplně jsem si říkala, že prostě
úplně jsem hloupá, že jsem něco takového udělala. A taky jsem si uvědomila v tu chvíli, že takhle nějak by to dopadlo, kdybych se předávkovala práškama, protože když jsem měla někdy jako špatný období, tak když jsem se chtěla zabít, tak jsem prostě si říkala, že se předávkuju práškama prostě, protože bych se asi jakoby nedokázala jako šáhnout na svůj život, jakože bych se nějak postřelila nebo tak. No a v tu chvíli jsem si řekla, že ty vole, takhle by se cítila frajerko a věděla bys, že je konec. Že horší, že lepší už to nebude, protože takhle já jsem věděla, že jsem na nějaký látce a že to třeba poleví, nebo taky ne, to nevíte nikdy. A jelikož mám tak citlivý tělo, tak jsem se fakt, nejvíc jsem se bála, že dostanu infarkt. Měla jsem pocit, že s tím prostě nemůžu nic dělat, až nezačala bolet plíce. A to už jsem fakt měla úplně, že já jsem si říkala, pane bože, ty vole, já tady prostě chcípnu, prostě u mojí mámy, vole, v náručí, chcípnu na HHC, ty vole, to bude prostě skandál, ty vole, a zase já, no. Dobře, to trošku zlehčuju, ale prostě přišla samozřejmě ta chvíle, kdy to přestalo. Vůbec nevím, jak dlouho to trvalo. Měla jsem pocit, že to trvalo celý můj život a trvalo to podle mě tak 10 minut maximálně. No, ustalo to. Říkám, jo, prostě je mi líp, je to dobrý. Požádala jsem mamku o vodu, protože že jo, chcete to naředit, takže jsem si prostě dávala hodně vody. Říkám, dobrý, dobrý, dobrý. V jednu chvíli jsem asi tak jako na 2 minuty jsem se cítila fakt dobře. Bylo mi úplně takový, jakože mě všechno dojímalo, všechno mi přišlo jako hrozně hezký. No a tady bych jako řekla, že ten trip můj začal, jo. Já jsem nechápala, jak tohle se mi může na HHC stát, protože mi to reálně přišlo, když jako vím, co lidi třeba zažívají, že jo, na LSD a takhle jako nějak to jako znám, tak prostě já jsem třeba měla pocit, že se mi furt všechno jako opakuje, že jako všechno se už stalo, jo. Takový to, jestli znáte písničku od Izomandiase a Viktora Šína Deja Vu, tak úplně přesně vím, o čem mluvím, protože o čem mluví oni, takhle. Že vím, o čem mluví, protože jsem měla pocit, že rodiče koukají na televizi a že všechno, co v té televizi bylo, už jsem někde viděla. Jakože úplně přesně, ještě máma něco říká a já, to už si mi říkala a máma, to se stalo dneska a já, aha. A proč mám pocit, že jako už jsem to všechno zažila a že ty filmy a tohle už jsem jako viděla. Prostě jsem měla pocit, že všechno, co se děje, už se někdy stalo. Což bylo fakt zvláštní. Úplně jsem si říkala, že to fetová, mě už fakt normálně jebe, už jsem normálně zfetovaná. No. Pak samozřejmě jsem je udělala zase špatně, jo, takže pak už to bylo jenom zlý a bylo to horší. Akorát, no, jak se to vezme. Prostě fyzické projevy moje byly opravdu špatný. Furt mi bušilo to srdce strašně moc, takže já jsem se snažila furt jenom ležet a pít a hlavně se uklidňovat. Nejvíc frustrující bylo, že jak už jsem se snažila prostě uklidnit sebe víc, tak nic nezabíral na to srdce. Já jako jsem se samozřejmě vevnitř jako cítila v pohodě, v rámci možností, jakože nepanikařila jsem, ale to srdce bylo úplně v prdeli, ty vole, to prostě, moje srdce se rozhodlo, že prostě bude skákat jak blázen, takže já jsem se fakt jenom bála, abych nedostala ten infarkt, nechtěla jsem radši nic, nechtěla jsem měřit tlak, nebo abych spanikařila a bylo by to ještě horší, nechtěla jsem volat sanitku, protože jakmile bych si uvědomila, že to je tak špatný, tak bych asi taky spanikařila, prostě jsem chtěla být v klidu, takže jsem hlavně mámě říkala, mami, hlavně nepanikař, prostě všechno to bude dobrý, všechno to bude dobrý. No. Pak jako ono se to nějak jako nestupňovalo, furt to bylo prostě stejný, furt mi bylo hrozně jako zlé. A tak hrozně jsem se samozřejmě jako litovala, že jsem to udělala. No a pak já nevím, po jaký době už jsem říkala, že potřebuju čůrat, takže jsme šli čůrat a zjistila jsem, že to absolutně nejde. Že jako cítím, že potřebuju, ale vyčůrat se byl nadlidský úkol. Měla jsem pocit, že musím jako porodit, abych se vůbec vyčůrala. Měla jsem totálně zpomalený veškerý orgány v mém těle, jakože můj močák podle mě prostě stávkoval, jo, v tu chvíli, že já jsem prostě, musela jsem strašně tlačit, úplně si to pamatuju, jak hrozně mě z toho normálně bolelo břicho, abych se vyčůrala vůbec, protože prostě automaticky to nešlo, musela jsem všechno silou vůle, opravdu hodně čurala jsem snad jako třeba 5 minut jako trvalo, než jsem to prvé začala. Bylo to úplně šílené, já jsem si říkala, pane bože. Pak když jsem seděla na tom záchodě, jak jsem zkoušela jako takhle jako víčkama mrkat a úplně jsem viděla prostě zpomaleně, jo. A taky jedna věc, nemohla jsem zavřít oči, protože jakmile jsem uviděla ten rozdíl světla a tmy, tak jsem se strašně lekla. Takže já jakoby, on byl večer, že už bylo skoro 9 a já když už jsem byla jakoby trošku unavená, třeba jsem takhle jako zavřela oči, tak když jsem se zbudila, tak já úplně pff. To bylo jak vždycky, kdybych, když se vám třeba, když usínáte a teď se vám jako zdá, že padáte, nebo prostě vaše tělo chce jako zjistit, jestli jste ještě živí, tak vás kopne. Tak to jsem měla furt, ale jako dvakrát, tak horší to bylo úplně,
hnus prostě naprosto příšerný, nemůžete ani zavřít oči, nemůžete si prostě odpočinout a je vám jenom furt zle, takže takhle jsem se jako cítila celou tu dobu. No pak jsem se rozhodla, že je mi možná líp, když jako chodím, takže jsme jak dementi s mámou chodili, máma samozřejmě se mnou byla vzhůru celou dobu, díky bohu, že jsem u nich byla, jinak bych si asi doma zavolala sanitku, protože reálně nevím, jestli bych, určitě bych se nezvládla o sebe postarat, já jsem se, strašně jsem se klepala, bylo to čím dál tím horší, nejprve samozřejmě začínalo tím, že jako skleničku jsem brala jako takhle, ale pak to bylo takový, že když jsem vstala, tak se mi klepaly prostě nohy, musela mě máma držet, abych někam vůbec došla, bylo to úplně hrozný. Jako já jsem se sama za sebe styděla, hlavně ten druhý den, když už mě to prostě přišlo, tak neskutečně jsem se styděla za to, že na mě někdo takhle jako musel koukat a že to museli být moji rodiče, prostě lidi, kteří se o vás jako celý život starají a pak vás vidí, jak jste totálně neschopný vstát a je to strašný. No takže jsme se s mamkou rozhodli, že budeme chodit, takže ona mě přidržovala a vypadali jsme, to jsem si z toho v tu chvíli dělala srandu, jo, že vypadáme jak sluha a pán, jo, jakože moje máma mě vedla úplně, že, nebo je to vypadá, když jdete na svatbu, jo, jako jestli nás někdo viděl, to muselo být fakt vtipný, muselo být třeba tak 10:30 už a my jsme prostě chodili po bytě, po obyváku prostě a mamka mě že održela a já jsem prostě chodila a říkala jsem jí, my vypadáme úplně ty vole, kdyby byla můj sluha a dělala jsem si srandu jako Žán Kočár a máma se smála. Já jsem to trošku v tu chvíli odlehčit, když už mi bylo nějak líp. A pamatuju si, že jsem si říkala, jako představovala jsem si, že jsme někde jako v nějakých takových těch jako jako v pohádce, kde mají takový ty turbany na hlavě a měla jsem i za to, že se jako vidím, že ten turban na sobě mám. Měla jsem halucinace, i když jsem vlastně byla na tom záchodě. Zdálo se mi, že když sedím, že se vidím jakoby zepředu, jo, jakože jak kdybych seděla naproti sobě a viděla jsem se jako postava z Hry o trůny, jako ta Khaleesi, akorát s mýma prostě jakoby hnědou blondětýma vlasama, ale měla jsem úplně stejný účes, jinak jsem na sobě měla to samý, ale vypadala jsem jako ona, tím účesem, tím stylem a jako vypadala jsem jako prostě hrozně silná žena, to si fakt jako pamatuju a pak jsem právě stala a šla jsem se podívat k zrcadlu a šla jsem se podívat na oči, jaký mám, vůbec se mi zdálo, že jakoby nic nevidím, že jako vidíš prostě obličej, ale nevidíš jako detaily toho obličeje, takže jsem vlastně koukala, ale zdálo se mi, jak kdybych tam ani neměla žádný už jako zorničky, ale když jsem se koukala do toho zrcadla, tak jsem si říkala, pane bože, vypadám úplně nádherně, jak modelka, to je první, co mě napadlo, říkám, pane bože, vypadám jak modelka. A pak jak kdyby mi jeden hlas prostě říkal, že takhle vypadáš normálně, jenom to nevíš, já úplně... A říkám, řeknu to mámě a pak si říkám, ne, ty vole, ona se bude myslet, že jsem bude zpětovaná. Samozřejmě, že jsem jí to řekla, říkám, mami, já vypadá jak modelka a moje máma. Eliško, ty jsi úplně zpětovaná. No, takže tady jakoby začalo první takový jako nějaký uvědomování se, nějaký ten jako trip bych řekla, jo, protože podle mě jako na trávě tady ty asi úplně věci byste mít neměli, ne, nebo já si to myslím, jo, co já jako vím, ale většinou lidi mývají prostě jako nějaký pocity a tak, ale jako že by měli nějaký jako tripíky, jako že by si tam procházeli nějakýma lekcema, který ještě to všechno bude, jo. Tak to teda o tom nevím. No a pak v určitou chvíli už na mě konečně přišlo zvracení, říkala jsem si, jestli to přijde, že by to bylo ideální, protože samozřejmě se to snažíte dostat z těla a tím čuraním mi to fakt jako nešlo, hlavně to jde prostě hrozně pomalu, takže přišla doba, kdy se mi chtělo zvracet, takže jsem říkala, asi budu zvracet. No to bylo taky hrozný, protože jak jsem vám říkala, tak ty orgány, všechno v mém těle bylo totálně zpomalený a zvracet bylo jako, já jsem hodně jenom furt jakoby dělala. Ale nic, jako jo, a nešlo to prostě. A já jsem jako cítila, že potřebuju, ale že jako na to nemám sílu prostě. A i jsem tak divně mluvila, jo, jsem měla nějaký hlas, jak říkám, jo, všechno se tak jako, i kdyby se vyplo prostě a teď ty sama. No, takže moje zvracení probíhalo hrozně dlouho, potom jako třeba hodinu nebo 3/4 hodiny jsem seděla prostě u záchodu a snažila jsem se zvracet a šlo to fakt strašně špatně. Já jsem měla pocit, že se musím úplně všechny síly, já jsem měla pocit, že rodím normálně, že musím fakt všechnu sílu dát to, abych vyzvracala trošičku prostě, bylo to úplně příšerný, ty vole, to prostě fakt nechcete, jakože už to zvracení, že jo, je nepříjemný, strašně mě bolelo prostě krk, že jo, protože jsem to dělala prostě dlouho a tak a bylo to fakt hrozný a měla jsem na sobě tady ty brýle.
A v jednu chvíli měla jsem furt jako pocit, že mě všechno jako strašně vadí a bavilo mě koukat na bílou a modrou barvu, to mě fakt uklidňovalo. Naštěstí ty dvě barvy mají rodiče v koupelně, takže já jsem si vždycky tak jako opřela hlavu, abych na ty barvy koukala. A pak mi v jednu chvíli strašně začaly vadit moje brejle. A ten hlas, který jsem slyšela, mi říkal, byl to asi jakože můj hlas, ale nevím, jo, tak jako normálně, že máte takový ten hlas, že si povídáte sami pro sebe, tak byl to nějaký jako můj hlas, no, a, ale nebyl to žádný, který bych jako vědomě kontrolovala, že bych si to opravdu jako říkala já, ale kdyby ke mně jako by chodil. No a říkal mi, že musím se ty brýle sundat, protože musím svět vidět vlastníma očima, proto mi to tak vadí, takže já jsem si je musela sundat, aby se mi udělalo líp. No a potom se mi taky, jakoby, jak jsem vám říkala, jestli věříte na ty minulý životy, já na ně třeba nevěřím, jo. Já nevěřím, mně to je jakoby asi jedno, jestli byl nějaký minulý život, co bude po tomhle životě, takže nad tím nějak nepřemýšlím, ale jak říkám, mám prostě v sobě něco, co ty drogy extrémně jako odpuzuje a mám jako pocit, že prostě jsem musela někdy zažít něco fakt hroznýho, že mě to tak jako, tak mám z toho takový respekt, no a právě jsem si říkala celou dobu, to snad není možný, panu, že to je za zvuky zase, to snad není možný, že prostě HHC, který není ani druga, jo prostě, dobře, má to 80% účinek jako tráva, ale ty vole prostě, není to normální tady ten účinek, no jako proč zase já ty vole, a pak jsem právě slyšela, že jsem si z toho minulého života převzala všechny ty látky, které jsem v sobě měla a teď to mám v tom těle a proto je tak citlivý, protože já mám obecně citlivý tělo i jako málo vážím, to taky může být tím, že třeba prostě dám si kafe a cítím ho extrém, lidi jsou, kteří si dají tři a prostě to necítí, jakoukoliv látku, třeba i to CBDčko taky cítím prostě dost, u alkoholu tomu asi tak ani není, ale prostě jsem hodně citlivá, prášky prostě mají na mě dost jako drastický vliv, strašně ráda je beru, protože prostě jsem pak úplně vypla, no a jako řeklo mi to právě, že jsem, jak kdybyste si prostě dali, představte si, že si dáte všechny drogy světa a teď si dáte to HC k tomu, tak jasně, že se vám udělá zle, protože vy jenom doplníte dávku, to doplnit dávku, to jsem tam úplně slyšela, že jsem jenom prostě doplnila dávku k těm všem drogám, který už jsem si někdy dala. No, tak já úplně, že OK, ale jako dávalo to smysl. Upřímně jsem nad tím takhle nepřemýšlela, jako že by jsem měla v sobě veškerý, že bych se jako nesla sebou veškerý tady ty špatné látky a proto je všechno jako tak citlivý, moje tělo konkrétně na jakýkoliv látky. A že teď, když jsem si dala to HHC, tak už prostě toto tělo jako nedalo, protože je to, i kdybych si to dala ještě k tomu všemu. A sama jsem moc dobře věděla, že tím HHCčkem už jsem trošku překročila tu svoji hranici, kterou jsem cítila k těm drogám přesně, jako, že vím, že prostě bych si nikdy nedala trávu a tohle už bylo hodně podobný, že už to šlo trošku za tu hranici, tak proto se mi to stalo. A hlavně to nemělo žádný jakoby odůvodnění ze zdraví, že jo, proto CBDčko mi podle mě nedělá zlé, kratom je taky v pohodě prostě, když už se naučíte tu dávkování. No, takže tohle jsem jako slyšela a říkala jsem si, what the fuck, ať už jako je to pravda nebo ne, tak smysl mi to dává a asi už jenom chci, aby to prostě skončilo. Takže potom, co jsem tam se snažila prostě to ze sebe nějak dostat, tak jsem si pak šla lehnout. A vím, že jsem říkala mamce, že už jenom 5 minut, že už jako to bude, protože jsem měla takový pocit, ale těch 5 minut trvalo tak 15 a říkala jsem si v hlavě jako, ty vole, říkali jste 5, proč je to 15? A ten hlas jenom, Eliško, tady čas funguje jinak, než ty si myslíš. A já jenom, ty vole, co to je, jste mi tam dali úplně něco jiného, ne, podle mě jsem jako LSD, nebo co to má být. Takže jako ty myšlenky, já samozřejmě takhle jako obecně přemýšlím o životě, ale ty myšlenky, které mě tam jako šly, byly fakt zvláštní a jako měla jsem pocit, že jsem na nějakém hodně, hodně špatným lektorským kurzu, jo, který si dělám sama vlivem této látky, takže moje tělo to totálně nezvládlo, prostě přežila jsem, to je pro mě úplně, že ty vole, to jsem si napsala do deníčku, že díky bohu. A bála jsem se druhý den, protože ještě druhý den i ten třetí mi se mě furt bolela ta plíce normálně, jak mi bušilo to srdce. Bála jsem se, že to bude mít negativní vliv, jakoby třeba, že si udělám něco s tím srdcem, jo, že jo, máte onemocnění různý, že by to mohlo vyvolat i tohle, já vím, že jako
z jednoho HCčka to třeba mít nemusím, ale mám tak citlivý tělo očividně, že bych se asi ani nedivila. Takže jsem se chvilku bála, ale už je to všechno jako v pořádku, hlavně jsem jako dost ve spojení se svým tělem, takže dokážu poznat, když je něco špatně. Jo, když mi něco nesedí, tak prostě jako moje tělo mi to dá dost jasně najevo, že prostě tohle ne, tady to je špatně, tady s tím něco dělej. A cítím, že jsem prostě v klidu, i třeba já běhám, tam jsem se toho bála, aby se neobjevily nějaký problémy, úplně všechno je v pořádku. A pak jsem šla prostě spát a v jednu chvíli už to fakt jakoby odeznívalo, takže jsem mohla usnout normálně, nemusela jsem se bát, že... Bála jsem se teda samozřejmě usnout, když jsem byla jako najetá, protože to bylo úplně příšerný a říkala jsem si, Bůh ví, co by se mi jako dělo, chtěla jsem nad tím mít aspoň nějakou kontrolu a hlavně jsem se bála, že otevřu oči a jako budu mít pocit, že mě jako zajelo auto, protože to byly fakt úplně nárazy strašný, no takže jsem nakonec usnula a druhý den už mi prostě bylo normálně dobře. Ještě jsem druhý den spíš jako ležela, byl pátek, teda měla jsem pracovat, napracovala jsem úplně minimum a prostě jsem hodně jsem spala, protože jsem prostě říkala, že musím to tělo jako teď fakt mu dát hodně odpočinku. Strašně jsem se omlouvala sama sobě za to, že jsem si to udělala a tak, ale pravda je, že od té doby, já mám vždycky každý 3 měsíce takový jako hodně velký změny v životě. Vždycky říkám, jako jedno za 3 měsíce se mi to otočí o 180 stupňů a jedno za půl roku o 360. No a od té doby se fakt spoustu věcí jako mění. Teď to bude ještě podle mě hodně se měnit, protože to prostě cítím, že se i necítím tak jako v tolik v rovnováze, jako jsem měla předtím, protože jsem teď měla opravdu krásný jako 3 měsíce, co se týče mýho duševního zdraví a všechno. A no, takže i moje jako máma, já jsem měla hrozné jako výčitky, hrozný, že to jako musela vidět, bylo mi to fakt líto, ale ona byla z toho fakt jako, že v pohodě, až mě to překvapilo, ahoj mami, mimochodem, že fakt jako k tomu prostě přistupovala, takže no, tak si to si zkoušela, veď, a už to asi neskusíš a... Když jsem jí vyprávěla všechny ty věci, co jsem tam jako zažívala, tak mi říkala jako, to je hustý, veď, jako to, a já, ježišmarja. Protože vždycky jsem si říkala, že jako jedinou drogu, kterou bych zkusila, je ayahuasca, což se tady ani v Česku, myslím, nedělá. To jako jedete někam prostě do, já nevím, jestli do, no, do Indie asi ne. Nevím, někam prostě se jezdí, kde jsou šamani a tam vám to udělají a to je prostě jakoby taková seberozvojová droga a přesně vám to udělá ten trip, který vás provází vás prostě nějaký různý věci a vy byste se tam měli naučit něco o sobě a vyřešit si třeba nějaký traumata. No, já jsem teda byla potom docela taková jakože hodně rozhozená z toho. Teď už jsem v pohodě, co se tohohle týče, už je to asi 3 týdny nebo tak nějak zpátky. No a bylo to teda fakt zajímavý, ale říkala jsem si, aspoň jako můžu říct, že jsem teda něco zažila a že jako něco takhle spirituálního jsem tam zažila. Stále to jako nechápu, ale nejsem jediná, kdo měl tady ty podobné fyzické účinky, neříkám, že ty psychické, ale ty fyzické to s tím srdcem a takhle už jsem slyšela, takže aspoň vím, že nejsem jako výjimka. Takže bych vám tímto chtěla říct, abyste si dali pozor. Jo, nebylo to nic příjemný, rozhodně bych to už neudělala. Bylo to fakt hrozný. Hrozný. Jediný, co z toho beru, jsou ty vize, co to mělo být. Ten trip prostě, to bylo jako zajímavý a zvláštní. A jako bylo to dost moudrý. A jako nechápu to moc, ale od té doby tak stát se to mělo, že jo? Protože věřím, že všechno, co se stalo, se stát mělo. Takže asi jsem si tam měla něco jako vyřešit, něco otevřít a ujasnit si nějaký věci. Bylo to fakt zvláštní. I mám v jednu chvíli pocit, že jsem slyšela písničku a měla jsem pocit, že ta jako písnička, jako, že mi jako někdo zpívá. A to jsem právě se ptala mámy, jestli mě zpívala nějakou, protože jsem měla pocit, že jako je to nějaká, kterou mi někdo zpívá v dětství. Jako fakt strašně zvláštní věci, které jsem si podle mě ani nevsugerovala. Jo. Já jsem jako na tohle taková, že jako si řeknou, jo, to je jenom prostě vsugerovaný a není to pravda, ale jo. Bylo to fakt zvláštní. No, takže buďte hlavně opatrní, nevím teda, jestli ještě může prodávat nebo ne, ale jestli to budete zkoušet, tak fakt jakože za mě to nedoporučuju, ale samozřejmě záleží, jo, možná, že kdybych si dala ty, normálně ty gramy, co jsem si koupila, jakože palice, tak by mi bylo třeba normálně jako dobře, ale upřímně už to vůbec nechci zkoušet. Už to jenom se mi potvrdilo, že
můj respekt k drogám je odůvodněn a že opravdu to jako není jenom ve mně a že jako musím naprosto důvěřovat prostě sama sobě, jo? Že vždycky cítím, jestli je něco dobře nebo špatně, ať už mi lidi říkají, že to nic není, tak prostě pro mě to tak není. Takže doufám, že jste se pobavili a že jste si z toho odnesli to, co jste si odnést měli. Já děkuju za tu zkušenost teda a už nikdy děkuju. No tak jo, tak já myslím, že to můžeme ukončit. To bylo Elišky feťácké okýnko a doufám, že už se to nikdy nebude opakovat. No tak, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a užívejte si léto, je fakt krásně. Tak ahoj.